Tak, určitě vám smutno po mně a jste zvědaví, jak probíhá vývoj Hvězdné brány, tak vás teďka pozvu do té kuchyně a zákulisí, kde se to tady všechno peče. Takže co tu máme? Máme tu nejdřív úplně obyčejný notebook, na něm jakýsi vývojářský prostředí. Tak, pak tu máme cílový diodový pásky, kotouče plus segmenty, jeden takový bezva počítačový zdroj na napájení a pak vlastní srdce blikátek. Takže startuju zdroj, jestli se to podaří. Tak, podařilo se. Beru do ruky kritické tlačítko ovládací a zapínáme. Žhavíme. Problikneme za chviličku. Tak a startujeme kruhy. Žhavíme. Modrej začne za chvíli pulzovat. A to je normální provoz. A zhasínání je téměř opačný. Takže pomalinku zhasneme kruhy. Pak budou zhasínat segmenty.